Dobrý večer, dámy a pánové. Nejdřív pár organizačních věcí. Ta věc bude trvat zhruba hodinu. Je nás tady kolem 50, to znamená, takhle se na ty modely budeme dívat. Jestli někdo z vás chce, tak může jít tamhle nahoru. V minulých případech to řada lidí využila. Je tam docela dobrý pohled zhora. Ty věci jsou odsud dobře viditelné, nic tam nehrozí, takže klidně tam být můžete a můžete odsud položit jakoukoliv otázku. My vám tam podáme mikrofon. To znamená, jako nebudete odříznutý jako od toho zbytku. Jedna technická poznámka z dnešního večera je záznam. Pořizujeme ho tak, aby se na to potom mohl podívat někdo jiný. Takže je moje povinnost vám to říct, abyste to věděli. Takže jako prostě bude tady z tohohle věc, která se potom objeví na internetu, na webových stránkách Kempu nebo Institutu plánování a rozvoje. Představa je taková, že máme tady zástupce investora Igor Klajmon, máme tady architekta Jardu Vertiga z A69, máme tady Lukáše Titla ze sekce infrastruktury a přírody na Institutu plánování a rozvoje, to znamená člověka, který ví ledasco o dopravním řešení a budoucnosti tohoto území. A máme tady Tomáše Brázdu, architekta z Institutu plánování a rozvoje, který je jako garant tohoto území, to znamená má představu o tom, co se v tomto území chystá, nejenom z hlediska tohoto konkrétního projektu, ale i řady jiných projektů. Já je poprosím na začátek o takový úvod, aby vám k tomu řekli něco z pohledu architekta, z pohledu investora, z pohledu dopravního inženýra nebo experta na dopravu a z pohledu územáře. A potom vlastně to nechám hodně na vás. Můžete se jich ptát a je ideální, pokud budete mít otázku, komentář, že budete na někoho konkrétního směřovat a řeknete, jako já bych chtěl, aby vy jste mi odpověděl na tohleto. Technicky jsou tady dva modely, jeden tenhle, druhý tamhle. Tenhle ten je v takovém jako širším, že o měřítku vidíte, prostě trochu ukazuje širší vztahy, tam ten je trochu detailnější. Minule jsme to dělali tak, že třeba trochu, řekněme, větší část toho času strávíme tady a trochu menší tam, ale zkuste si to trochu promyslet, že když byste měli nějakou otázku, která se třeba týká víc detailu, tak je možná lepší potom položit až tam u toho druhého modelu a tady bychom se bavili spíš o nějakých takových jako celkových souvislostech. Určitě potom se třeba případně můžeme vrátit, ale lepší by bylo fakt začít tady a potom se posuneme tam. Tak to zkusíme takhle. Je to v pohodě pro všechny? Dobrý. Děkuju. Tak já poprosím nejdřív investora, zástupce investora, Igora Klajmona. Zkus prosím na krátký úvod jako říct, možná jako jak to celý vidíš, jaká je vaše v tom role vlastně a jako v jakém stavu ten projekt momentálně je. Jo. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem velice rád, že jsme se tady mohli sejít. Jmenuji se Igor Klajmon. Jsem ze společnosti Sekera Group a moje role je, že jsem ředitel developmentu, to znamená, že mám na starosti veškeré stavitelské aktivity této společnosti. Nicméně pro nás nejdůležitějším a nejaktuálnějším projektem je tento významný projekt Prahy 5, Smíchov City, který bychom vám rádi představili. Já věřím, že už jsem viděl řadu známých tváří, se kterými jsme se sešli už v minulosti. A bych chtěl říct, že ačkoliv se touto profesí živím už 25 let jako stavitel, měli jsme různé projekty, tak jsme se setkávali s obyvateli pouze při oficiálních setkání, při projednání projektů v různých úrovních územně plánovacího projednávání. A v tomto případě, protože se jedná o velké území, tak se setkáváme s obyvateli pravidelně a v té pravidelnosti chceme pokračovat, protože my bychom byli rádi, aby v tomto směru jsme nepostavili jenom jeden dům, ale abychom postavili fungující čtvrť, která pro nás vizitkou bude nejenom, že se postaví a že bude fungovat, ale že bude fungovat i po dalších 50-100 let a zanecháme tady společně nějakou stopu. A co je na tom nejdůležitější na této profesi říct, a ptá se mi na to plno lidí, a to si myslím, že by mělo být to základní, že my stavitelé nestavíme ty domy pro nás. Nestavíme je ani pro naše investory. My je stavíme pro koncové uživatele a pokud jsem dokončil někdy nějaký projekt nebo firma dokončila nějaký projekt, tak vždycky největší vizitkou je, jak ten projekt funguje v budoucnu. To, jakým způsobem se k tomu teďka stavíme v rámci plánování, debaty a podobně, tak je nějaká predikce nejenom životního stylu, ale fungování města v budoucnu. A protože, jak říkám, tady se nejedná o jeden objekt, je to velice seriózní věc a byli bychom rádi, abychom se třeba někdy sešli nad tímto modelem a vlastně v té části, která je teďka tmavošedá a tady indikativně bílá,
tak vlastně aby byla kompletně bílá a vůbec jsme nevěděli, kteří stavitelé to v které poše dělali, ale by to byla funkční část města, tak jako se to podařilo našim předchůdcům a velkým stavitelům na Vinohradech, na Praze 2, na Praze, v dalších částech města, kde víceméně to, co jsme tam naplánovali, tak se stane přímou integritou a doroste jako tkáň, to říká kolega tady pana Vertiga, doroste jako tkáň k tomu živoucímu městu. Myslím, že to je řada témat, o kterých budeme debatovat. Já jsem otevřen úplně jakémukoliv dotazu a jsem velice rád, že se tady setkáváme. Děkuju, poprosím Jardu Vertiga za architekty a možná, abys i třeba zhrnul, jako jak dlouho se této věci věnujete a jaký měla trochu vývoj, prostě řekněme, že někdo třeba o tom neví skoro vůbec nic. Děkuju za uvítání. Chtěl jsem se ze začátku zeptat, kdo je tady architekt nebo urbanista, můžu se zeptat. Jo, odborná veřejnost teda, takhle zbytek z vás jsou širší kulturní veřejnost, jo, aby jsme nevolili nějaký příliš odborný úzký slovník. Já jsem teda z ateliu A69 architekti, ještě tam vlastně se mnou Boris Radčenkov a Prokop Tomášek už 23 let a vlastně k tomuhle projektu jsme se dostali takovýma zvláštníma cestama před 8 lety a 8 let vlastně jsme se podíleli na jeho formování a na projednávání vlastně a na vyvažování různých požadavků z různých stran, které se do toho území za těch 8 let projektovaly. A naším úkolem vlastně bylo vymyslet něco smysluplného v momentě, kdy se část Karga nebo větší část kolejiště Smíchovského nádraží vymístí a vlastně tam zbyde volný prostor. Když si to představíte takhle jenom vizuálně, když se vyndá vlastně ta část, která je teď tmavě šedá a bílá, tak vám tam zbyde vlastně ohromný prostor, jako kdyby tam chybělo prostě kus těla a my jsme vlastně hledali hrozně dlouho přístup, jak tenhle ten chybějící organismus, protože to město je živoucí organismus, jak by měl v této jizvě dorůst, aby vlastně nevytvářel zase další organismus, aby tam nevznikl nádor, aby tam nevzniklo něco cizorodýho, co s tím zbytkem toho města nesroste. Takže my jsme na to šli úplně řekl bych sedláckou metodou, že jsme si představili, jak by to asi dělali ty předchozí generace architektů, kteří neprošli těma vlnama modernistického uvažování o městě, kteří neprošli funkcionalismem, kteří neznají Athénskou chartu, jak by normálně ten vývoj dál pokračoval, kdyby se mu tenkrát v tom 19. století do cesty nepostavila ta železnice. A vlastně jsme si říkali, že nejlíp vlastně s tou tkání toho Smíchova sroste zase jiná tkáň, která bude mít stejnou DNA. Takže jsme se snažili vlastně definovat i DNA Smíchova. Zjistili jsme, že to je vlastně velice klidná struktura, která vznikla jako klasický blokový urbanismus, který pojal vlastně tu volnou plochu, která se uvolnila po otevření Prahy, po zmizení opevnění a když se vlastně Praha rozlila do příměstské krajiny. Jediná stopa vlastně původního úvozu, která tam zbyla, která je takovou broadwayí vlastně toho Smíchova, je právě nádražní a posléze Štefánikova. Takže jsme vlastně prodloužili z té stávající tkáně města do té nové potenciální hmoty jednotlivé ulice jako jednotlivé cévy, které propojily tu novou tkáň s tou stávající tkání. Zdefinovali jsme nějakou výškovou hladinu, která je pro Smíchov typická a už jsme jenom přemýšleli, vlastně v čem by teda tenhle ten přístup měl být současný nebo v čem by měl posunout ten standard toho města, když už jsme teda takhle, dá se říct, konzervativní. No, nakonec jsme dospěli k takové určité genetické modifikaci toho DNA Smíchova. Když jsme si vlastně zjišťovali, stejně jako u těch zvířat nebo u těch rostlin, když ty věci dostanou jasný úkol, co by to mělo umět, v čem by to mělo být odolnější, v čem by to mělo být funkčnější, tak zrovna tak jsme šli po těch jednotlivých vlastnostech a takovým základním požadavkem bylo vyřešit dopravu, která vlastně hodně určuje současná města. Ta logistika dopravní je něco, co utváří města. Já kolikrát říkám, že ministerstvo dopravy by se mělo jmenovat ministerstvo architektury, protože spousta dopravních staveb dneska určuje krajinu a určuje obraz města. Kruhová křižovatka prostě totálně ovládla veřejný prostor.
Takže v tomto případě ta doprava bylo jedno velký samostatný téma a pak tam bylo téma zeleně ve městě, protože my jsme navazovali na existující územní plán, který předpokládal v této lokaci velký park, který měl takovou centrální polohu, byl to takový malý Central Park, což bylo tak výsledek takového tendenčního uvažování nebo tendenčního urbanismu, který veřejný prostor definoval jako park bez ohledu na to, že vlastně ty parky a potenciál přírodních atraktivit v blízkém okolí je daleko větší, než by byl potenciál uměle vytvořený parkový plochy uvnitř města. Takže jsme jako další okruh problémů řešili zeleň ve městě. Stačí. Určitě na úvod podle mě stačí a potom určitě jako ještě bude řada konkrétních otázek, jako ve kterých se ty věci dají třeba zobecnit. Já poprosím Lukáše ještě pro mě a potom Petru. Bylo to navázání na dopravu a myslím si, že to asi zajímá lidi opravdu hodně a navíc ta věc je rámována, že jo, jako dvěma jako věcma, to znamená nádražím a prostě dalším nádražím a určitě nás zajímá budoucnost a zajímá nás třeba i nějaký aktuální stav toho, co se momentálně v tomhle tom odehrává. Tak prosím tě, Lukáš, je to tvoje. Tak ještě jednou dobrý večer. Já se jmenuji Lukáš Titl a jsem z Kanceláře dopravní infrastruktury, kde společně s kolegy máme tady na IPRu na starosti koncepci dopravy, tak jak se doprava bude rozvíjet. A jak tady mluvili moji předřečníci, tak mluvili hodně o tom, že se tady staví kus nového města, že se tady zaceluje nějaká trhlina, která tady byla. Nicméně to město, kdyby to byly jenom domy, tak by to nefungovalo. Je to i o těch lidech a o tom životu v tom městě. A protože když ty lidé v tom městě žijí, tak mají potřebu se i pohybovat, takže nedílnou součástí toho života ve městě je doprava. A jak Adam říkal, tohleto místo není důležité jenom z hlediska toho města, ale i z hlediska dopravy, protože tady máme několik velmi důležitých dopravních staveb a je to takový, řekněme, velký terminál, přestupní terminál, kde se potkávají vlastně všechny druhy veřejné dopravy a i individuální doprava, kterou máme v Praze. Když bych měl ve zkrátkosti popsat, co se tady v tom velkém hubu děje, tak a co ho čeká do budoucna, tak jednak je to přestavba samotného nádraží železniční stanice Praha Smíchov, kde Správa železniční dopravní cesty, která v Česku je investorem a majitelem kolejí, tak připravuje rozsáhlou rekonstrukci, výstavbu dalšího nástupiště a s tím souvisí, že my tady dneska ještě v tomhletom prostoru je druhé nádraží, severní nástupiště se jmenuje, a to by mělo být zrušeno a právě nahrazeno tím čtvrtým novým nástupištěm, tak aby všechny vlaky zastavovaly na jednom místě. Pak v tomhletom prostoru prochází velmi důležitá tramvajová trať, kde opět v rámci přestavby celého Smíchova se předpokládá i úprava přednádražního prostoru, tak aby odpovídala těm dnešním kvalitativním aspektům, tak jak má vypadat veřejný prostor, jak má vypadat přestupní uzly ve veřejném prostoru. No a ty tramvaje, nejenom, že tady čeká rekonstrukce přednádražním prostoru, čeká je i rekonstrukce v ulice Nádražní, ale pak jedna velmi důležitá zásadní stavba, kterou tady nemáme na tom modelu, a to je nový Dvorecký most. Tady by měl propojit levý a pravý břeh, obě tramvajové tratě, a měl by sloužit nejenom pro tramvaje, ale i pro autobusovou dopravu. A tímhletím novým mostem se velmi výrazně očekáváme, že zvýší potenciál veřejné dopravy právě dosažení toho pravého břehu Vltavy s tím novým centrem na Smíchově nebo na Andělu. Je to velmi poptávaná vazba, která nám vlastně v současné době chybí. Jediné, co tam máme pak dál na jich, je Barandovský most, ale ten víte, že je ve špičce téměř vždycky tam kongesce, zácpy. Pak, co je tady další významný druh dopravy, jsou to autobusy. Dneska ty autobusy částečně končí na Knížecí, na terminálu, částečně v přednádražním prostoru. Ten výhledový předpoklad je takový, že všechny ty autobusy budou končit v tom novém přestupu terminálu. Ta dálková doprava, která dneska končí na Knížecí, by měla vlastně přijíždět co nejrychleji po městském okruhu.
a opět umožnit přestup na metro, tramvaje, autobusy nebo vlak. A pak samozřejmě i regionální dopravy opět, regionální doprava opět čekáme přestavbu toho terminálu. A teď společně s kolegy z A69 diskutujeme nad vlastně podobou celého tohoto terminálu, tak aby tam byly krátké přestupní vazby, aby se nám tam cestující nestráceli, aby to bylo příjemný pro cestující a tak dále. Když se podíváme na ten dlouhodobý horizont, tak je tady ještě jedna významná stavba železniční, a to je takzvané Metro S, neboli nové železniční tunely, nové spojení 2, které by nám mělo pomoct, protože v dnešní době máme nedostatek kapacity pro železnici v centru města. Víte, že každým rokem nám stoupá počet cestujících ve vlacích, ale my už ty vlaky nemáme kam na tu železnici dát. Proto tady z téhleté železniční stanice by měly vlastně, by tady měl být portál do tunelu a pak vlastně ty tunely by měly pokračovat pod centrem na například na Karlovo náměstí nebo na Václavské náměstí a propojit tak ty jednotlivé železniční tratě, které vstupují do centra města. No a poslední věc, o kterém jsem nemluvil, protože podle mého názoru ta budoucnost té udržitelné dopravy není o boji mezi veřejnou dopravou a individuální automobilovou dopravou, ale naopak je to o spolupráci těchto dvou systémů a vytvoření jednoho funkčního systému udržitelné mobility, tak je to i ta právě ta spolupráce individuální a veřejné dopravy. Tady v tomto případě si ji představujeme pomocí P plus R. To znamená, aby když už sem někdo přede autem, tak aby nepokračoval dál do centra města, ale vlastně nechal auto na P plus R a dál pokračoval veřejnou dopravou, kde mu pak můžeme nabídnout různé druhy dopravy. To znamená zcela konkrétně, o jaké kapacitě parkování v tomhle místě se bavíme a jak si ji máme představit? Tady ta kapacita před toho P plus R by měla být do 1000 parkovacích stání. A to parkoviště by mělo být napojeno právě z ulice Dobřížské z toho městského okruhu. Možná se vám zdá, že takovéhle velké parkoviště je až příliš blízko centra. Ty ostatní velké parkoviště, když se podíváme kolem Prahy, plánujeme spíše na okrajích, ale je to z toho důvodu, že na těch okrajích máme metro. Když to tady z toho jihu, tam žádnou trasu metra nemáme, ani železnice vlastně tam není vhodně napojena na tu nadřazenou síť komunikací pro auta a vlastně tohle je takové první místo, kde se nám potkává nějaká významná komunikace pro auta, potkává se nám ta metro, tramvaj, železnice, proto vlastně ten terminál máme až takhle blíž centru. Nicméně i bychom rádi, aby část těch aut zůstalo ve Středočeském kraji a použili příměstskou dopravu, aby dojeli do centra. Děkuji, Lukáši. Já myslím, že na tebe ještě řada otázek padne, takže tam je možné to doplnit. Přidala se k nám Petra Kolínská, náměstkyně primátorky pro územní rozvoj. Díky, že jsi mohla a poprosím tě vlastně o komentář z tvýho pohledu, z pohledu politika, z pohledu, který reprezentuje město a zabývá se územním rozvojem. Co si vlastně o této věci myslí a jaký na ně měl ze svého pohledu požadavky? Tak, dobrý večer. Vlastně tenhle ten projekt je v mnoha ohledech unikátní a jsem ráda, že jsme si na tomhle projektu mohli vyzkoušet, nebo ještě si stále zkoušíme novou kvalitu spolupráce mezi městem, investorem a městskou částí. Podařilo se uzavřít minulý rok memorandum, které vlastně započalo spolupráci, kdy investor řekl, že bude rád, když se ta věc bude projednávat aktivně s veřejností. Městská část poskytla svoje zázemí a určitou garanci férovosti té komunikace. A i díky teda Institutu plánování a rozvoje se rozjela řada setkání, jak v té lokalitě, tak byla třeba sociologická šetření v širším okolí. A výsledkem té aktivní, nebo řekněme, aktivní komunikace roční byly závěry, které si můžete najít na webu a které se, a to je důležité, propsaly do fyzické podoby toho projektu. Takovým benefitem nebo výsledkem této spolupráce je například to, že proces EIA, který na tu první fázi běží, tak nezaznamenala žádné negativní ohlasy z té komunity dotčené tím projektem.
Už neběží, už skončilo. Takže jsme si vyzkoušeli, že to jde, že je možné vlastně neskrývat ty věci do poslední chvíle, nebudit v té komunitě nějaké obavy, ale naopak jít s tím pokud možno co nejdřív ven a nechat si do toho projektu mluvit. Samozřejmě, že taková věc má smysl jenom v okamžiku, kdy ten investor je ochoten ten projekt pak upravit, což se tady třeba stalo v podobě toho bulváru nebo i výšky té zástavby, to už tady asi bylo zmiňováno. A k celému tomu procesu existuje tedy web, jehož adresu si nepamatuju, ale není to potíž pomocí Google najít. Tak jsem doufám, že to takhle bude fungovat i u jiných projektů, i s jinými developery a věřím, že ty výsledky pak budou prostě oceněny veřejností, i když to fyzicky bude stát. Děkuji. Tomáše Brázdu poprosím. Tomáši, možná i o informaci opravdu zase něco, co třeba úplně nevidíme, to znamená i nějaké věci v sousedství, které jsou, teď se bavíme o jednom konkrétním projektu, ale i některých, které se připravují. Děkuji. Takže dobrý večer, já jsem Tomáš Brázda a jsem z kanceláře podpory území tady na institutu. A vlastně my se snažíme v kanceláři hájit zájmy města při takovýchto projektech vlastně v území, aby se ty zájmy města do toho projektu podařilo nějak promítnout nebo je zmínit. Jenom to vemu trošku šíře z pohledu územního plánu. Celý tohle území vlastně od Knížecí až po Lihovár a vlastně tady od Dobřížský až k přístavu bylo ještě v roce 2009 ve stavební uzávěře, což je taková věc v územním plánu, která vlastně zabraňuje nějakým větší zástavbě v tom chráněném území. A zástavební uzávěra se dá vlastně zrušit pomocí změny územního plánu a ta právě proběhla na základě nějaký podkladové studie, kterou zpracoval Ateliér 69 a vlastně ta změna územního plánu byla potom rozdělena a ta část, o které se dneska bavíme, už tam ta stavební uzávěra není a je tam tenhle plánovaný rozvoj, který je dneska v nějaké etapě, kdy už část toho projektu má i územní rozhodnutí vydaný a na té části druhé, která se nachází vlastně od nádraží směrem k řece, mezi ulicemi Nádražní a Strakonická, v dnešní době právě změna územního plánu probíhá a jsou tam nějaký projekty, které vlastně doplní tady to území. Prvním z těch projektů je vlastně areál Lihovaru, který je tady v této části, který teda zrovna leží mimo stavební uzávěru, takže ten projekt je nejdál. Dneska je ve stádiu územního řízení, je to bytový komplex s nějakými službami, tam předpoklad asi 500 bytů, asi 50 tisíc hrubých podlažních ploch, 1000 metrů čtverečních. Dalším projektem v této části je v této oblasti je to polifunkční objekt, zhruba stejné rozlohy, taky 50 tisíc metrů čtverečních hrubých podlažních ploch. A ten je právě ve stádiu, kdy je ve stavební uzávěře, takže buď to čeká na to, až ta stavební uzávěra zmizí po schválení ty změny územního plánu, anebo v současné době žádá o výjimku z ty stavební uzávěry a jestli mu bude nebo nebude udělena, to prostě schválí zastupitelstvo hlavního města. A potom poslední projekt až tamhle v oblasti u železničního mostu, kde vlastně to je projekt, který je úplně na začátku. Tam je dneska plocha sportu, a vlastně, která je v soukromých rukou, takže nemá takový využití, není tak veřejně přístupná, jak by bylo požadováno. A městská část, která není vlastníkem, ta plocha má soukromého vlastníka, tak po dohodě vlastně s výměnou různých pozemků se tam uvažuje, že by tady vznikl další projekt, který je dneska ve stádiu návrhu podkladové studie a vlastně čeká na to, že požádá o tu změnu územního plánu, aby to zhruba stejná velikost.
Předpokladem je, že proběhne nějaká výstavba i na území přístavu, ale to je jenom část toho území, protože přístav jako takový musí být zachován a jeho funkce chráněného přístavu musí být zachována. Potom tamhle na kose toho, na kose Císařské louky je plánovaná budoucí lávka, která vlastně umožní propojení pěších a cyklistů přímo ze Smíchovského břehu na ostrov, který by měl být využíván k rekreaci. To asi teďko. Ještě poslední věc zmíním, která se v tom území chystá s tím, jak říkal kolega Titl, o rekonstrukci tramvajové trati v ulici Nádražní, tak se snažíme právě, jak se snažíme promítnout ty zájmy města do těch projektů, aby vlastně ty projekty respektovaly to, že ulice Nádražní by se v budoucnu měla rozšiřovat podstatně na nějakou šířku asi 27 metrů, a tak vlastně, aby ty projekty držely třeba nově nějakou uliční čáru, která se nově vymezuje, aby tohle rozšíření mohlo být uskutečněné. Děkuju. Já myslím, že ještě z hlediska toho úvodu nezazněl jako takový popis obsahu, jako vlastně toho připravovaného projektu, na který se díváme, a možná stručné vysvětlení, proč je něco šedý a proč je něco bílý, tak já poprosím ještě zástupce investora Igora Klajmona, aby tohle udělal, a potom hnedka půjdeme už na ty otázky. Halo. Takže si mohu jít blíž k tomu projektu z této strany. Takže to, co říkal pan architekt Vertik, vlastně architekti nás přesvědčili k tomu, abychom navázali na urbánní strukturu města, které vidíme tady v této části. Už na první pohled je vidět, že Smíchov je poměrně hustá zástavba blokového charakteru, kde i ty vlastní vnitrobloky mají svoje vestavky a podobně. A my jsme měli na počátku tohoto projektu, který začal již před 12 lety, nebo dokonce 14 lety, tak byla řada studií, které prověřovaly, jakým způsobem se má toto celé území uchopit. Tak pokud mluvíte o historii, tak víceméně tam bylo asi 5 různých studií, které jsme tady na posledním setkání s občany také ukazovali, na to není prostor. Nicméně ten základní výsledek, který primárně z pera ateliéru 69 vznikl tady v té severní části, tak byl vlastně následující. Navázat na blokovou strukturu, která v té původní verzi ještě byla hustší než je zde, a navázat na strukturu komunikací, které jsou už vepsány do struktury města. Ještě co je důležité, se podívat do historie. Tady v této oblasti původně byla industriální výstavba a my jsme se poučili z toho, že pokud se nenaváže na strukturu města, jako je třeba u tohoto obchodního centra, kde Stroupežnického byla přerušena obchodním centrem Smíchov, ačkoliv urbanisté tenkrát deklarovali, že je tam pěší zóna, která prochází tím shopping centrem. Na Google je vidět tady světlík a z vrchu se zdá, že se navazuje na tu strukturu, tak ta struktura byla naprosto katastrofálním a neměným způsobem přerušena tímto objektem a de facto od nějakých 10 hodin déle se tam nedá projít a není to veřejný prostor, není to ulice, je to vnitřní shopping mall. Naopak jsme se poučili z toho v historii, jak vznikly tyto dva bloky, kde se na tom podíleli kolegové z ateliéru D3A, kde tady bylo ČKD, které se kompletně vybouralo a postupně tady vznikly bloky, které byly v této části a tady v této části. Je tam odlišné využití, nejsou tam jenom kanceláře, maloobchod, ale jsou tam i byty, je tam i hotel. A de facto tohle bych řekl, že to byl prakticky jediný úspěšný projekt z dnešního pohledu, který nějakým způsobem navázal na charakter a potřeby města. A de facto je velice populární. Veškeré tyto nemovitosti, které tam jsou, tak nejenom, že jsou dobře využívány, a to se pozná i z toho, že se s nimi, že je o ně velký zájem, že logicky vysoká, relativně vysoká cena, a že tam kvalitní veřejný prostor, který je tady v tomto náměstí a už to nějakým způsobem je pojednáno. Takže to, co vlastně vzniklo z pera architektů, tak bylo navázat na stávající strukturu ulic a naopak respektovat současné potřeby města a respektive bytů a také navázat na normy. Tak první z nich je, že jsme nemohli dělat takovéto malé bloky, ale byli jsme donuceni bloky zvětšit, proto abychom vyhověli v maximální možné míře požadavkům oslunění osvětlení. Takže ty bloky sami o sobě, které jsou tady v některých částech indikativní, které jsou naprojektovány do územního rozhodnutí, jsou větší. To je první věc. Druhá věc je, že jsme navázali na stávající uliční síť, ale tu jsme rozšířili, protože stávající Smíchov je typický tím, že jsou to de facto ulice, kde jsou jenom auta, není tam žádný veřejný prostor a málo kdy tam jsou dokonce stromy. Takže všechny ulice byly výrazně rozšířeny.
A de facto jsme založili tu nejdůležitější ulici, kterou jsme nazývali původně Podélný bulvár, teďka to přejmenováme na pěší zónu nebo nějakou park avenue, nebo to, ještě to svůj brand získá. A je to vlastně významný veřejný prostor, který je úplně bez aut. A na základě participace se z původní pěší zóny se vlastně i tento prostor změnil na Podélný park. A to, co tady už vlastně otevřel pan architekt Vertik, byly parkové úpravy a veřejné prostory. Jedna z těch studií pojednávala, že by zde vznikl nějaký centrální park a kolem velice hustá zástavba. A de facto porovnáním ploch a kvality života, což právě zpracovávali architekti nejenom 69, ale i konkurenční, jsme dospěli k tomu, že bychom raději udělali kvalitní veřejný prostor, ale opravdu veřejný, o který se bude starat město a bude pro všechny, a vedle toho vytvořit kvalitní i soukromý prostor, který bude ve vnitroblocích, které umožní, aby tam byly vnitřní parky, ale pouze pro jednotlivé obyvatele těchto bloků. V tom je potřeba kvalitní spolupráce nejenom s budoucími uživateli, ti, co vlastně si ty byty koupí, nebo ty kanceláře, kteří si pronajmou, ale také s městem, aby tam mohl vzniknout opravdu veřejný prostor se vším všudy. A třetím aspektem, který jsme chtěli, a který jsme tady měli, na to jsme měli řadu studií, tak jsme měli možnost zde vytvořit z jednoho ze dvou bloků shopping mall s pasáží, kde by byly veškeré potřeby pro to, aby tato čtvrť byla obsloužena z hlediska obchodů. A druhá možnost byla, z mého pohledu poměrně riskantní, a to zdůrazňuji vždycky, a věřím, že to ale vyjde, abychom vytvořili kvalitní přízemní parter, abychom měli otevřené fasády a vlastně naše strategie, kterou jsme si společně zvolili, ale my neseme to kompletní riziko a budeme ho postupně přenášet i na koncové uživatele, k tomu se ještě vrátím, je taková, že vlastně chceme, aby v přízemí všech tady těchto domů v této části byl maloobchod, respektive aby tam byly buď obchody, kavárny nebo služby, mohou tam být malé firmy, ale tak, aby to byl veřejný prostor, aby to bylo veřejně přístupné maloobchod, aby tam nevznikaly žádné pasáže a shopping mally. De facto, jak se říká anglicky, street retail. Proč říkám, že to je riskantní z jednoho prostého důvodu? Adam už to několikrát říkal, na tom se vždycky shodneme a tuhle debatu absolvujeme se všemi koncovými uživateli. Kdykoliv navštívíme pekaře, navštívíme restauratéra a podobně, ptá se, kolik tam bude lidí. Aby tyto prostory mohly fungovat, tak buď vznikne shopping mall, který má ohromné množství parkovacích stání a přiláká, jak říkají, catchment area, ze té spádové oblasti, a dokonce kterou přitáhnou z té spádové oblasti, ostatní lidi tam zaparkují a potom uživí veškeré tyto maloobchodní operátory, ty, kteří to živí. V tomto případě my jsme šli do té ambice, že tady chceme vybudovat město a primárně, aby ti lidé, kteří tady žijí, kteří se senka dostanou, tak aby využívali tento maloobchod. Takže toto byla původní strategie, prošlo se, nebudu tím zdržovat, ale prošlo se několika studiemi, podkladovou studií a na základě změny územního plánu vznikla primární strategie města, kterou bych rád popsal, nebo této čtvrti. Ta strategie je v tom, že po obvodu této čtvrti by měly vzniknout komerční prostory, to jsou kanceláře, primárně kanceláře a maloobchod v přízemí. Je to z toho důvodu, že jsou poměrně dopravně zatížené a hygienické normy neumožňují kvalitní bydlení, teď se pozměnili, a nicméně toto byla strategie, kterou jsme společně zvolili, aby podél budoucího, věříme, opravdové bulváru Radlické vznikly kancelářské prostory, nebo hotely, nebo kombinace bydlení a kancelářských prostor. To je tady tato část. V této střední části, u tady těchto tří bloků, respektive tady těchto dalších dvou bloků, tak je zvolena buď obytná, nebo částečně komerční, ale primárně obytná část, to znamená byty, s tím, že v přízemí mají malo obchod. V této centrální části vznikly dva parky. Jeden z nich je velikosti Karlova náměstí a druhý je velikosti Staroměstského náměstí. Cože? Tak. A v centrální pozici je škola. Tato celá oblast byla stabilizovaná jakožto severý urbanismus a podle této strategie postupujeme při výstavbě, respektive přípravě první etapy, která se týká tady těchto dvou bloků. V této části je kancelářská část, ta navazuje vlastně na tu strategii toho perimetru komerčních prostor, a v této části jsou byty a v této části jsou byty. Zde jsme už se spolupracovali s Institutem plánování a za supervize jsme absolvovali soutěž s architekty, jejichž výsledkem bylo, že bychom neměli
oslovit jednoho architekta, který zpracovává architektonickou tvář těchto dvou bloků. A výsledkem bylo, že vlastně tyto dva bloky zpracovává 7 architektonických kanceláří, veřejný prostor zpracovává Atelier 69, jakožto autor urbanismu a veřejného prostoru. A de facto jsme šli na strategii nevytvářet monobloky, ale vytvářet jednotlivé domy, které navážejí na tradiční měřítko standardního města, to znamená jednotlivé vstupy na patro 3 až 5 bytů a identifikace lidí s jednotlivými domy, které jsou zakomponovány do bloků, s tím, že jsme vytvořili kvalitní prostor veřejný podélného parku a zároveň i systém ulic, které jsou jak pro parkování návštěvníků, tak i pro obsloužení dopravy. Děkuji, určitě řadu těch věcí je možný doplnit teda otázkama a já mám jenom technickou poznámku jednu, Petra Kolínská nás za chviličku opustí, to znamená, jestli má někdo konkrétní otázku na ní, tak prosím teď, mávněte na mě rukou a dáme vám mikrofon a klidně tu otázku směřujte prosím na ní a potom už vám na ty otázky budou odpovídat pouze ostatní, kteří tady zůstanou. Tak prosím, vidím vás, buď vám podám mikrofon já, anebo to zvládneš, tak jo, Jitka vám podá mikrofon za chvíli. A my to kvůli tomu záznamu bychom potřebovali na ten mikrofon, tak vydržte jenom chviličku, máte ho tam prostě za 3 vteřiny. Dobrý večer, Skalický. Já předsunu otázku před ještě další, které mám právě na Petru Kolínskou. Ta otázka zní, týká se to Císařské louky. V tuhle tu chvíli je mnoho snah, tady ten model to úplně nezahrnuje, ale mnoho snah vlastně nějakým způsobem se vypořádat s budoucností Císařské louky, České přístavy, které jsou vlastníkem vlastně veškerých pozemků, tak tam dlouhodobě chystají projekt asi 4 takových bytových domů vlastně v oblasti toho dnešní nákladové hrany, že jo. Vzhledem k tomu, že ten přístav je ochranný a jsou tam nějaké výšky a podobně, víte o té lávce, že jo, která musí vysoká a tak dále, tak jsou kolem toho diskuze. Ale protože to chci zkrátit, tak na Petru Kolínskou zní otázka takto. Jak vlastně město dneska monitoruje ty jednotlivé snahy na Císařské louce? Já jsem o tom informoval třeba Lukáše Budína, že jo, který je byl za stranu zelených místostarostou na Císařské louce. Vlastně dneska dochází k řadě poměrně dramatických kroků. Ty všechny kluby, které tam jsou, od nich motoristů, jsou vlastně ve výpovědi. České přístavy se snaží je vlastně vymístit a došlo tam k výstavě asi 8 loftových bytů, vlastně, které tam jsou vystaveny v místě sportoviště. Tam mají být v podstatě zázemí sportoviště. Dneska tam evidentně vznikly loftové byty. Tak mě zajímá, jak vlastně vedení města monitoruje tu snahu a jak se snaží udržet, a teďka rovnou předesílám, že nejsem žádný zásadní obránce zeleného území proti jakékoliv výstavbě, spíš naopak, ale tady v tom případě se ptám, jak město vlastně chce a jak monitoruje ten stav a chce udržet ten veřejný prostor na Císařské louce, včetně těch potencialit návazně na louku, na lávku, na cyklostezku a tak dále, a jak to vlastně jde v ruku v ruce, nebo jak to navazuje na ty snahy vlastně českých přístavů v okolí. Řeknu jednoduchou větu k tomu, příští rok na jaře přístavy chtějí podat určité návrhy na změny jak územního plánu, tak na změny vlastně využití toho přístavu. Určitě to bude velká bitva i v souvislosti s tím ochranným přístavem. Takže zkráceně řečeno, jak teda vedení města v tuto chvíli vidí situaci ohledně Císařské louky? Děkuji. Tak my máme schválenou koncepci Pražských břehů, která vlastně zahrnuje i ty ostrovy. A zároveň nás v těch řízeních a v těch konzultacích, které těm řízením předcházejí, zastupuje Institut plánování a rozvoje, kde teda právě vznikla i ta koncepce Pražských břehů. Takže v tomto smyslu ten směr jakoby je už dopředu dán a i doufám, že pečlivě ty řízení se jich účastní a ten zájem, který je vepsán do toho materiálu, tak v těch řízeních hájí. Druhá věc, a asi nebude žádný překvapení, když řeknu, že i tenhle ostrov by měl zůstat co nejméně zastavěn. Druhá věc je ta kvalita té zástavby. Mně přijde, že třeba projekt v Holešovicích u paty Libeňského mostu, tuším, že se jmenuje ten projekt Marina, je vlastně jako odstrašujícím příkladem toho, jak se nemá stavět u řeky, jak je tam ten přístup úplně jako zničený, neláká k žádným procházkám, pominuli nějaký fyzický zábrany. Takže vlastně jako dvě věci, hlídat kvalitu, což myslím, že pomáhají třeba pražský stavební předpisy, že ty už by takovou věc, jako je Marina, nedovolili.
A jednak je to ta koncepce, přiznám, že se z hlavy nevím, co tam plánuje metropolitní plán, to by nám tady možná někdo z IPRu mohl osvěžit, nevím, nakolik se tam se zástavbou počítá nebo ne. A skoro si troufám říct, že pokud přístavy přijdou s tím návrhem změny územního plánu příští rok, tak že asi bude dřív schválený metropolitní plán. Děkuju, chceš to, Tomáši, doplnit? Tak já k tomu řeknu jenom, že asi přístavy jako vlastník mají samozřejmě právo podat si žádost, ale tady zrovna bych řekl, že celý to území toho ostrova je v záplavovém území, tak tam jako bude asi těžko něco takového prosaditelný, prostě žádost se podá a pak, jestli se schválí, to je úplně jiná věc. A co já jsem říkal, že by se měla dělat zástava přístavu, tak to je vlastně podle ulice Strakonická a jenom jakoby v úzkém pruhu a vlastně na ostrově teďkom evidujeme žádnou takovouhle snahu. A vlastně zájem nebo snaha nebo přání města, aby celý ten ostrov jakoby sloužil rekreaci a mám pocit, že prostě se snaží město o nějakou dohodu s českýma přístavami, aby to takhle mohlo být. Děkuju. Prosím kdokoliv, jakoukoliv otázku k projektu a ideálně opravdu směřovat i na někoho konkrétního. Máte jedinečnou příležitost, že tady máte celou škálu lidí, kde se vám ke každému tomu někdo může konkrétně vyjádřit k tomu aspektu, který vás zajímá. Prosím, máte, podávám Jitka zespodu mikrofon, podá, výborně, tak pojďte. Děkuju. Já to budu říkat jenom velmi rychle ty otázky. První otázka je, ta se týká toho parkoviště u Dobřížské ulice. Tady v tyhle ty chvíli vypadá teda, že tam není úplně řešená ta úrovňovost, že je jakoby dole, ale předpokládám, že tam se uvažovalo o tom, že vzhledem k tomu, že Dobřížská je vhodně vejš, že to bude jakoby na střechách něčeho. Jaké je teda v tuhle tu chvíli pohled na ty parkoviště? No. Mám na mysli to velké parkoviště vlastně v podstatě naproti nádraží. Jenom jestli můžu říct technickou, než teda odpovíte. Já jsem nešťastný z tohohle modelu, protože ten nereflektuje to, co bylo vyprojektováno. Je to mnohem lépe vidět tam na tomto modelu, protože to je ve lepším měřítku a jsou tam výškové uspořádání, které jsou lépe viditelné i popsatelné. Takže tam přesuneme, tak si myslím, že... Stačí jenom odpovědět, jestli teda to je na střeše nebo ne, abych nezdržoval. Ne, je to teda tak, že na střeše. Můžeme přejít fakt rád, jo? Jo, pojďme. Možná si mohu říct jenom introduction, jako předtím, než bude konkrétní odpověď. Je důležité vědět, že ten podélný bulvár nastoupává postupných 8 metrů a de facto rozdíl mezi stávající vrcholnou částí Dobřížské a stávajícím teďka nádražím je víc než 10 metrů. Takže postupně ten bulvár nabývá na své výšce, tak aby se dostal na úroveň spojovací lávky mezi koncem v uvozovkách části komerční a začátkem park and rideu, který by měl být ve stejné výškové hladině. To je jenom technická věc, prosím. Tak a já ještě doplním jenom o to, tedy, co bude nahoře, jestli autobusové nádraží nebo park and ride, tak teď v těch plánech je to tak, že parkoviště P plus R bude jaksi pod autobusovým nádražím a to autobusové nádraží bude vlastně na střeše na úrovni toho pokračování toho bulváru a vlastně případně rozšíření nad tou železniční stanicí. A díky tomu, že tam je ten výškový rozdíl, tak vlastně ty vlaky jsou níž a všechno se tam poskládá. Jo, děkuji, já to úplně vidím, to je pravda, měl opravdu pan architekt, že lepší u tohoto plánu, tady to jasně vidět u tohle. Ještě vydržte, ještě si k tomu pár ještě věcí řekneme. No já bych rád doplnil vlastně, abyste měli informace předtím, než jsou dotazy, kde teďka jsme, takže tyhle dva první bloky získaly EU, jsou v územním rozhodnutí a jsou už realisticky rozdělené mezi těchto 7 architektů a ukazuje se tady, jaká je vlastně výšková variabilita a horizontálně vertikální rozdělení těch jednotlivých bloků. Ty ostatní bloky jsou nastaveny z hlediska svojí velikosti, ale mohou doznat konkrétní změny a budou předmětem dalšího plánování. De facto stabilizované máme pozice už územním plánem dané na park and ride, teda na oba dva parky, omlouvám se za špatnou velikost. Zpracovali jsme studii pro školu, to zpracovával Atelier 69, jakožto náš dvorní architekt, nicméně ta se stala podkladem pro mezinárodní architektonickou soutěž, kterou teď v současné době vypisuje Praha 5 a de facto se plně koordinuje s naším projektem. A co je důležité říct, a navazuje to vlastně na ty stavby, které jsou zde a které jsou zde, tak je vlastně to, co je tady touto bílou barvou.
Musím říct, že naše původní strategie byla rozvíjet to město od severu na jih, postupovat podle jednotlivých bloků tady tímto směrem. Nicméně poměrně dramatického rozdílu v té strategii, ten nastal přibližně před rokem, kdy jsme byli poptáni, teď už to je veřejná informace, Českou spořitelnou na developerskou soutěž na umístění jejich centrály, která je velikosti 75 000 metrů čtverečních hrubé podlažní plochy. Zúčastnilo se jich celkově, myslím, 8 developerů s 12 lokalitami. My jsme se zúčastnili se 3 lokalitami a výsledkem bylo, že jsme se stali vítězi této soutěže. Nicméně pro ilustraci nebo pro představivost 75 000 metrů čtverečních reprezentuje zhruba 60% tady tohoto bílého prostoru. Ano. A Česká spořitelna, když přišla na provizorní lávku, která tam je, a viděla tady tento brownfield, nákladové cargo, tak řekla, no my nemůžeme být in the middle of nowhere, ale na druhou stranu podala nám, podala městu, Praze 5, já bych řekl úplně nám všem, co tady jsme, obrovskou příležitost. Původně řekli, my chceme mít samostatné centrum, tak jak máme ve Vídni, které žije svým vlastním životem, a když viděli, jaká je strategie tohoto města, že opravdu ve spolupráci s vámi, s Prahou 5, s institutem, chceme vytvořit kus živoucího města, tak by to právě oni, kteří řekli, my se na tom chceme spolupodílet. My chceme, aby se udělala architektonická soutěž, která by pojala celých tady těchto 130 000 metrů čtverečních, které umožňuje územní plán, aby se pojalo ne 60% toho bílého území, ale 100% celého území. A dokonce nás smluvně zavázali k tomu, že my jako developři nejenom vydeveloprujeme jejich centrálu, ale vydeveloprujeme, postavíme celou tuto čtvrť, která ale nemůže fungovat bez těch dalších částí. Předtím, než jsme ale České spořitelně dali nějaký závazek, tak jsme si museli být jistí s jednou věcí, že jsme dopravně schopni toto celé území napojit. Spojili jsme se s IPREM a v předstihu jsme společně s IPREM a specialisty udělali revizi celého dopravního řešení, které navazovalo na dopravní řešení, které bylo při změně územního plánu, kterou se dělali společně s panem inženýrem Malinou, které předpokládalo nějaké objemy. Mezitím došlo ke změně na pražské stavební předpisy, které jsou výpočtovou bázi pro kapacity budoucí. Přepočítali jsme celé toto území a spočítali kritické body ve spolupráci s IPREM, se supervizí IPRU, tak, abychom byli jistí, že jsme schopni toto celé území napojit. A už jsme tam započítali, nechci říct vizionářské, ale spíš ve spolupráci s námi, to, že se postaví park and ride a přesune se i část autobusového nádraží z Knížecí. Do karty nám vlastně i padlo to, že SŽDC připravuje revitalizaci celého nádraží, takže my se s nimi spolupracujeme a jejich plány de facto, že by mohla, je šance, aby se revitalizovalo nádraží, jakožto nádražní prostor ve stejné době, jako když se bude stavět tato část, tato čtvrť. A ještě jsme měli velké štěstí, že došlo k privatizaci Českých drah vůči SŽDC, respektive převodu majetku z Českých drah SŽDC všech nádražních budov. A ty se převedly na SŽDC a v loňském roce SŽDC sestavilo investiční plán oprav jednotlivých nádraží. A jedno na horní části toho seznamu je i Smíchovské nádraží, které já prakticky obden používám a víme, jak to tam vypadá. A je plánováno v roce 2019 jeho rekonstrukce. Takže my jsme společně s IPREM, bo i proto inicializuje, ale my tohle kvitujeme, IPRO rozjel vlastně celou revitalizaci tady toho, nebo plán revitalizace, jak dopravní, urbanistické a podobně, na čem se podílíte vy, to je spíš vaše pivo, to řeknu. Ale my jsme udělali ten druhý krok. Za prvé, my už tady nejsme izolování od zbytku města, musíme tady úzce spolupracovat s městem, s IPREM a s veškerými návaznostmi, ať je to park and ride, nádraží, přednádražní prostor a podobně. A zadali jsme, a to je to nejdůležitější, společně s Českou spořitelnou, respektive byla to Česká spořitelna, která řekla, my chceme vyhlásit mezinárodní architektonickou soutěž, které se zúčastnilo 150 architektů a v současné době připravují návrh na využití tohoto území. A vytvořili jsme vlastně developerské zadání, stavitelské zadání, jak by to mělo vypadat, že vedle centrály České spořitelny, která má 75 000 metrů čtverečních, vznikne aktivní partner v rámci České spořitelny a vznikne tam retail. Zde vznikne dalších 45 000 metrů čtverečních ostatních kancelářských primárně a hotelových ploch s aktivním pěší zónou a věříme, že v budoucnu se podaří zde udělat i retail. Poslední jenom věta, tento model
se takto dá vyndat a jednotliví účastníci zde přijdou potom se svými návrhy a měli by je tam vlastně vložit a měli by podle tohoto zadání. Jo. Já tomu jenom dodám, ta soutěž je vypsaná, momentálně má 15 finalistů, ti na tom pracují a to jejich finální odevzdání proběhne začátkem května nebo na konci dubna, na začátku května. Jestli mohu být přesný jenom, měli by odevzdat na konci ledna s tím, že z těch 15 se vybírá 6. Ta soutěž je organizovaná nezávislým organizátorem, je zde Mezinárodní architektonická porota, jsou tam závislí členové, to jsou zástupci České spořitelny a nás jakožto investora, a pak to jsou nezávislí mezinárodně uznávaní architekti, je tam zástupce IPRu z hlediska dopravy, to je pan Zděradička, a takže to těch prvních 6 by mělo být vybráno na konci února, s tím, že dopracují pak ten návrh tak, aby na konci března odevzdali návrh a během dubna bychom měli znát vítěze, který by měl udělat dvě věci. V první fázi koncept a studii celého území a pak rozpracovat část České spořitelny. Vedle toho paralelně uděláme vlastně soutěž zase ve spolupráci s IPRem na ostatní objekty, které jsou v tomto území, dalších 40% tohoto území. A velice úzce spolupracujeme a oni mají vlastně i v zadání, aby udělali nějakou představu, jak by měla navázat tato pěší zóna, která je tady indikativně, to záleží na ně, na nádražní budovu, na zastřešení eventuálně tady tohoto autobusového nádraží, mého osobního snu, aby tam vznikl i bike and ride, protože jsem cyklista, a i také architektonické tváře Hlávky. A věřím, že budete tady kolegové si probou hovořit a primárně tedy architekti, kteří se zabývají nejenom dopravním řešením, ale i urbanistickým řešením celého tady tohoto perimetru, který čítá revitalizaci Radlické, řešení veřejného prostoru a doufáme i jednou veřejné budovy, která bude na Knížecí, řešení primárně v této části nádražní tohoto parku a i přednádražního prostoru. Děkuji. Ještě vám vrátím slovo samozřejmě na tu otázku, ale ještě se zeptám i architektu. Jardo, jestli můžeš i nějakou informaci, vy momentálně pracujete i na téhletý věci, v jakým je to teďka stavu a jak to probíhá? Tak já bych zmínil ještě jeden z důležitých aspektů té neuvěřitelné synergie, která se teď odehrává v rámci řešení celého území. A to je vlastně přeměna nádraží autobusy na Knížecí na náměstí. Díky tomu, že se vlastně koordinuje dopravní uzel Smíchovské nádraží, se podařilo vlastně vymístit téměř veškeré kapacity autobusových odstavů a parkování z Knížecí a to je předpoklad pro to, aby se uvolnila plocha pro revitalizaci tohoto velkého a důležitého prostoru na důstojný reprezentativní městský prostor náměstí. A vznikla tam hlavně kapacita na umístění veřejně významné budovy, která zatím není nějak specifikovaná, ale vlastně tu její hmotu si můžete prohlídnout na tom plastovém modelu. Tak to je jeden z dalších aspektů, který tady byl lehce zmíněný, ale je stejně důležitý a je zajímavé, že se odehrává už mimo vlastně vlastnictví developera a přesto jakoby tou činností byl umožněný. My jsme vlastně jakýsi koordinátoři vlastně zase toho dopravního uzlu Smíchovské nádraží. My ho neutváříme teď jako architekti, my neříkáme, jak to bude vypadat, ale my jsme teď byli povoláni k tomu, aby jsme tam koordinovali všechno, co se v tom území má odehrávat, aby to dohromady dávalo nějaký smysl, aby v budoucnu vlastně vznikly předpoklady pro to, aby to byl jeden kompletní terminál. Když si vezmete, jaký se tam nacházejí média dopravy, tak by to byl vlastně nejkomplexnější pražský terminál. Je tam individuální autobusová doprava, vlaková doprava ještě toho vyššího řádu. Jsou tam městský autobusy, příměstské autobusy, dálkové autobusy, taxíky, je tam jsou tam bajkeři, je tam možnost vlastně snadno se dostat k řece, k eventuálnímu přístavu. Takže kromě letadla tam máme všechny dopravní média. A opravdu vlastně ve srovnání s jinýma pražskýma terminálama tenhle by byl ten nejkomplexnější. V současnosti teda se nám daří jednotlivý vstupy těch hráčů v tom území koordinovat tak, aby vznikla jedna identifikovatelná věc, aby to mělo jeden ksicht, aby se dal ukázat, tohle je terminál Smíchov nebo dopravní uzel Smíchov, takže by to mělo mít jakoby jednotnou formu a mělo by to být co nejkomfortnější z hlediska vlastně uživatelů.
technická. Můžeš nám říct konkrétně, jak takovýhle jako jednání teďka probíhá, jestli máš pocit, že se opravdu účastní všichni, kdo se toho účastnit mají, aby se to dalo dovést k realizaci? Já si myslím, že nám tam nikdo na těch jednáních nechybí, jsou tam vlastně všichni zúčastnění, že jo. My to v podstatě víceméně jenom moderujeme, protože do toho vstupují jak pohledy inženýrů, tak pohledy provozovatelů, jednotlivých dopravců, kteří se na tom podílejí. Snažíme se tam dávat dohromady podklady z metra, podklady z rekonstrukce vlastně navrhovaný Smíchovského nádraží. Snažíme se tam vlastně zapojit požadavky developera na související výstavbu vlastně v tom jižním sektoru Nového Smíchova. Takže já z mýho pohledu si myslím, že tam jenom chybí, svolává vlastně to kolokvium nebo ten pracovní tým IPR, ten na jeho půdě se to víceméně odehrává. Ta návaznost toho park and ride by tam vznikla naprosto kritická, protože jak jsem uváděl, tady nastoupává pěší zóna, pěší bulvár do výšky a pokud by tady tento objekt nevznikl, tak tam bude 10-metrová díra, a bylo by tam de facto neukončení tady této pěší zóny, o které nevíme, jak bude vypadat. To je předmětem té architektonické a urbanistické soutěže. Ale je tady vlastně hrana, která je stanovená územním plánem. Dá se očekávat, že by měla být nějaká nádražní budova, ideálně i bike and ride. Může tam být budova, která tu nějakým způsobem primárně zakončí celou tady tuto čtvrť. Ale je velice důležité, aby se předjímalo a počítalo s tím, že tento prostor bude zaplněn. A jenom dobře, že zároveň to splní i to poměrně ožehavé politické a praktické každodenní zadání, aby maximum aut bylo odkloněno z Dobříšské a vůbec nevyjíždělo do Blanky, respektive tady to ještě Mrázovka, ale aby zastavili v park and ride. A už teďka projekt, to je velice důležité, revitalizace nádražního prostoru počítá s prodloužením podzemních podchodů přímo do spodních pater park and ride. Takže snem je, aby auty se dojelo sem a lidé by si buď šli na metro, na vlak nebo na autobusy a na tramvaje a dál pokračovali ve městě, nebo aby lidé přijeli cyklistickou stezkou, která navazuje na historický most a tady ta trasa je zde také naznačena, odložili své kolo a pak potom směr do Břichovice, Černošice jeli vlakem. Co ještě důležité říct je naše uvažování z hlediska této čtvrti. Já bych to opravdu rád i s vámi prodiskutoval, protože jedna věc je, co je náš sen, a druhá věc, jestli to bude fungovat. A fungovat to bude jenom a jenom, když tam půjdou lidé. My jsme měli úplně jakožto stavitelé hrůzu, aby jsme tady nepostavili BV centrum ve vší úctě. Aby tady nevznikla mrtvá čtvrť, která bude fungovat. Prosím? Ne, nech mě doplnit. Jak na to? Tady se byty stavět nedají z hygienických důvodů, ale prostě jak na to. Takže měli jsme z tohoto hrůzu a i s Českou spořitelnou jsme diskutovali, jak tam přivést život. Během dne zde bude, je tady velký objem a obrat lidí, kteří zde prochází, zatím jenom prochází a nemají sebemenší důvod, aby zde zastavili. Já sám bydlím za Prahou, takže častokrát využívám vlak a tudy přestupuji na metro a pokud si nekoupím pizzu nebo noviny, tak tady nemám jediný důvod zastavit, protože tady vlastně není k tomu důvod. A naší představou bylo, že vedle těch kanceláří a hotelů by tady mohl vzniknout centrum, nechtěli jsme tady udělat shopping centrum, do kterého nás nutila řada investorů a developerů nám říkali, udějte tady shopping centrum, vzpomínejte si, jak máme řadu studií, které tady s tímto počítali. My jsme řekli, tudy cesta vůbec nevede. A naším vlastně nějakým takovýmhle nějakou představou bylo, aby zde vznikla čtvrť restaurací a obchodů, které jsou pro každodenní využívání. Aby zde nebyly obchody, kde jdete nakoupit jednou za čas, ale aby zde byly obchody, které budou využívat lidé, kteří navštíví tuto komerční část, lidé, kteří pojedou a mají důvod, když přijedou metrem, tak se zastavit a zde nakoupit primárně potraviny, drogérie, věci, které máte pro každodenní používání, odnesete je v tašce, protože zde bude poměrně limitovaná možnost parkování. A máme takovou představu, že by zde mohla vzniknout i čtvrť restaurací a food, inspirovali jsme se food holy, které jsou v zahraničí. De facto se jedná o kombinaci restaurací a bister, kde si můžete nejenom jídlo dát, ale zároveň nakoupit, protože u klasické restaurace je problém, že se tam jedná o snídaní, oběd a večeři, když to jsou bistra, která umožňují, jako je naše maso, jako je Delmart, abyste se tam mohli nakoupit, tak vlastně se dají využívat celý den.
a využít toho potenciálu, který je pondělí až pátek, že zde je velký obrat lidí, hovoří se až o 50 tisících lidí. 70. Já už jsem opatrný, že jsem to přehnal s tím Karlovým náměstím, takže četl jsem 70, říkám 50. 50 tisíc lidí, které jsou tady v tomto dopravním uzlu a mají, pokud by zde měli důvod jít, tak tam půjdou. Ale co se sobotou a nedělí? A tady se dá využít ta synergie toho, že tady bude park and ride a do středu města řada lidí nedojede z toho důvodu, že tam nemá kde zaparkovat. Ale pokud by ten park and ride byl o víkendu zadarmo, tak zase mají důvod semka přijet. To například Potsdamerplatz, tady je na to odborník na všechny tyto velké věci, ale Potsdamerplatz využil to, že architekt Hein zastřešil celé náměstí, které funguje de facto celý rok jakožto zahrádka. Musíme vzít i aspekt toho, že ve městě řada lidí už nechce, aby lidé ve večerních hodinách hlučili a díky protikuřáckému zákonu oni chodí ven a tam hlučí. To by tady vlastně vůbec nevadilo, protože tady budou kanceláře. Takže naše představa je to zadání architektům je, nejenom vytvořili kancelářskou část, aby zde vznikl hotel, ale aby zde vznikl maloobchod, který bude sloužit těm lidem, kteří budou procházet tady tímto dopravním terminálem a kteří budou využívat a mě budou mít důvod semka chodit. Aby to nebylo jenom pondělí až pátek, ale aby to bylo i o víkendu, aby se z toho stala opravdová destinace, tak jako je v řadě projektů, které jsou po světě. Děkuji. Jestli na to chcete reagovat, dám mikrofon. K té české spořitelně, já jsem nevěděl, že tam bude takový obrovský komplex. Jak si představujete, že tam ty lidi jako budou ráno najíždět a výjíždět, ta Dobříšská nádražní a Strakonická, to jsou takový myší díry většinou, já tam jezdím denně a jezdím tady na ten anděl do garáže, kde máme pronajmutý garáže a je to víceméně jako nemožný za špičky. Jezdím až vlastně dávno po špičce, je to peklo od, já nevím, od 7 do 10, pak to máte odpoledne od 3 do večera a tu silnici nerozšíříte a tady ty lidi v té české spořitelně, když nechcete, aby to vypadalo jako BB centrum, to je fabrika, která jede na jednu směnu, najedou tam ty lidi, že ráno ze těch svých oranžových domečků na kraji Prahy, kolik lidí tam vůbec bude pracovat, že jako kolik jich tam přijede. Svým autem má jeden člověk v jednom autě a kolik lidí tam přijede z Prahy, tak jako je to třeba půlka, to třetina, máte to spočítaný, já nechápu, jak jste spočítal, že tam ty lidi se jako vejdou. Pardon, ty silnice, jo? Děkuji, otázka jasná, ještě toto kolega doplní o další otázku a pak bude odpověď na to souhrnou. Tady se nejedná jenom o Dobříšskou a směr na jich, ale tady jsme nezmínili vůbec radlickou radiálu, která natáhne i D5 a ty lidi nebudou mít důvod zapíchnout to auto někde na Zličíně. Pokud tady bude park and ride, tak pojedou až sem. Zcela logicky. Jasně. Otázka je jasná, obě otázky jsou jasné. Já možná poprosím prvně Lukáše, protože je to především jeho doména a když tak potom následně to ještě doplní buď architekt nebo investor. Děkuji. Tak co se týče téhleté lokality, tak velký potenciál téhleté lokality je právě v tom, že možná velmi kvalitně obsloužit veřejnou dopravu. Je tady železnice, je tady metro, jsou tady tramvaje a i autobusy. To znamená, že i u téhleté lokality se dá předpokládat, že, a my doufáme, že většina těch lidí, co tady bude pracovat, sem přijede veřejnou dopravou a nikoli v autem. Kdyby jsme tohleto centrum nepostavili tady, kde je taková výborná nabídka veřejné dopravy, ale postavili to někde na kraji Prahy, tak tam pravděpodobně všichni přijedou tím autem. Ale tady v téhleté lokalitě tam vidíme veliký potenciál, že ta veřejná doprava skutečně může nabídnout alternativu k té individuální dopravě a na to vlastně je celý tenhle ten prostor navržen. Právě proto, než jsme šli do toho závazku s Českou spořitelnou, tak jsme nechali zpracovat celou simulaci všech křižovatek a veškerého zapojení. Důležité je říct, že důležitým aspektem jsou nové pražské stavební předpisy, které výrazně redukují množství automobilové dopravy v komerčních centrech. Takže už ten výchozí potenciál je, že z těch stávajících budov, kde jsou na Budějovické, i Česká spořitelna, nebo obecně veškeré kancelářské budovy, které tady vzniknou, budou mít mnohem menší podíl automobilové dopravy, než mají stávající kanceláře. To je první bod. Druhým bodem je, že to, co říkal Adam, nebo to bylo řečeno, byla to i Česká spořitelna, je to i naše filozofie, že právě protože ta
i komerční část je na takovémto dopravním uzlu, je to vidět i na našem filmu, který máme na YouTube, který ukazuje, jak vlastně je to dopravně zapojené, tak se dá očekávat, že bude pro řadu lidí mnohem atraktivnější, aby jezdili městskou dopravou, protože se rychleji se dostanou domů než automobilovou dopravou. A třetí aspekt je naprosto inženýrský a technický, jak jsme počítali jednotlivé křižovatky. Právě protože nevíme, jestli bude radická radiála, tak jsme zadání pro dopravní inženýry takové, aby spočítali veškeré výhledy, které jsou na dalších 5 let, plus započítání absolutního maxima zatížení tady této čtvrti a spočítali veškeré dopravní zatížení. De facto základním příjezdem pro celou tu dopravu je tady tato křižovatka, která je plnohodnotná, napojuje se na vnitřní okruh a de facto by měla sebrat nějakých 70-80% celého toho území. Naopak to, co je známé a kvitované, že vzhledem k projektům, které vznikly primárně v této části Radlické, ať je to projekty Penty, ať je to projekty v Butovicích a podobně, tak je ohromné zatížení, které z této části a vlastně většina těch aut odbočuje tady nahoru. Prakticky vždy je volný ten pruh, který je doprava, který umožňuje jet rovně, ale to dopovím jenom. Takže Takže de facto došlo k tomu, že tato křižovatka už nemůže být přitížena. A to, co je tady naznačeno, možná by mohla být v budoucnu, ale to by mohla vzniknout radiála, zastávajícího stavu nemůže být přitížena. A z tohoto důvodu má pouze vjezd a výjezd z tohoto území, který je zde indikativně nakreslen, že v tomto místě de facto, ale může být posunut trochu doleva, trochu doprava. Jsou to dva vjezdy a výjezdy do území. Takže nemají žádné semafory dovnitř, žádné semafory ven a de facto jsou samostatné pruhy. A tak, jak to ETC zpracovala pro město, tak naopak posílilo jeden pruh, který je tady v tomto směru. A třetím důležitým vjezdem, který je až tady billboard, ono je to velká vzdálenost, tak vlastně vjezd do toho území je až tady v tomto místě, kde odbočovací, dlouhý odbočovací pruh a de facto pod úrovní tady tohoto park and ride vyjíždí do tady tohoto území. To výškové rozdělení umožňuje to zadání architektonické soutěže, aby de facto byla segregovaná doprava pěší, která je v úrovni bulváru a náměstí, která tam vzniknou, říkám tady, co jsou indikativní hmoty, a té automobilové dopravě, která by měla být vlastně pod úrovní. A čtvrtým doplňujícím věcem, proto tady ty silnice vnitřní nejsou vidět, to je důležité, oni de facto by měli jít paralelně s trajektorií té železniční tratě. A posledním doplňujícím vjezdem do celého území a hlavně obsloužení školy je vjezd z nádražní a ten říkám, ten je doplňkový. Takže ten primárně, jak je napočítaný na ty maximální kapacity, je tady tato křižovatka. Co je důležité ještě říct, že je tady toto napojení etapové, v první fázi, to záleží na koordinaci s městem, se počítá s tím, že tady bude vjezd a výjezd, s tím, že bude existovat, to tady není vidět, výjezd na rampu a otočka zpět na jih. V případě, že město společně se posuneme dál, aby vznikl park and ride, tak se musí vybudovat de facto kruhová křižovatka, která naváže na výškové uspořádání ulice Křížová, a vlastně se dostane v tomto zhruba, v tomto místě, přejíždí na druhou stranu a vzniká tady kruhová křižovatka a v tom případě ta rampa, která stoupá nahoru, bude potom přestavěna rampou, která klesá zhora dolů a bude umožňovat jak návrat na jih, tak i posun do toho severního území. Takže byla zpracována opravdu inženýrská sofistikovaná studie, výpočty s obalovými křivkami, prověření všech křižovatek, simulace světelných návěstitel, kterým říkáme semafory a všechny tady tyto věci a tyhle jsou v dalším zkoumání a posunu, které dělá ETC společně s vámi a s dalším návrhem. Já poprosím ještě architekta to doplnit a potom ještě zase. Já bych si dovolil vaši připomínku nebo váš dotaz obecnit, protože se s tím setkávám docela často, s tím dotazem, jak můžete v tomto území ještě navyšovat vlastně intenzitu zástavby, když už dneska se tam nedá dobře dopravovat. Přijde mi to jako úplně převrácená logika, protože proč se v těch městech teď nemůžeme hnout, protože se stali závislí na té dopravě, protože se nám rozplizli, místo toho, aby se koncentrovali, aby se zahušťovali v jakýsi rozumný dostupnosti, kde není potřeba tu individuální dopravu vůbec řešit. Takže nechápu, jak se někdo může ptát, nebo jak může někdo podmiňovat rozvoj centra města dopravou. Ta doprava roste právě proto, že se ty centra nezahušťují.
Já si myslím, že tímto vývojem prošla všechna města. Jo, já jsem někam se dělal na jeden projekt v Londýně, já jsem tam pracoval, ptal jsem se jich, jestli mají problém s tím, že vlastně zvětšují objemy a jak řeší doprava, oni řeší, to už není vůbec problémem. Ta města se dostala do takové situace, že ta individuální doprava pochopila, že tímto směrem vůbec nemá šanci a de facto všichni se soustředí jenom na tu městskou hromadnou dopravu. A pokud tady existuje tato možnost, nebo ještě druhá paralela, já si pamatuju, že se otevřela Blanka, tak asi, já nevím, měsíc, 3 týdny, byla naprosto fantasticky průjezdná, všichni si mysleli, že to bude fungovat. V okamžiku, kdy se ti řidiči naučili tudy jezdit, tak vždy budou jezdit na tu maximální hranu, a pokud ale jim ukáže software nebo něco, že tam se nedá projet, tak tam nejedou. Takže i když se otevře potom radická radiála, tak se dá očekávat, že ta doprava se zlepší, ale pouze tím, že tam bude nějaká hranice únosnosti pro řidiče, tak ti tam budou jezdit a nebudou. A tento celý koncept je právě koncipován tak, aby všichni měli možnost odjet městskou hromadnou dopravu a to umožní, aby tento projekt vznikl a žil. Tak já jsem, jako nejsem odborník, takže samozřejmě jako vaše argumenty mě jako podnítil, abych o tom přemýšlel dál, nicméně mně se zdá, že právě tou Dobřížskou a hlavně jezdí lidi, kteří potom jezdí teda do tunelů, to je jedna věc, která se stále reguluje, že to tam stojí prostě nevěčně a druhá věc, že pak tady zahybají na tu Plzeňskou, že, což je strašný průsled, protože tam je furt víc bude baráků a taky tam budou zajíždět do garáží. No, dobře, já věřím, že jste si to spočítali, já si se tady s vámi nebudu jako dohadovat. A druhá věc, ale která je trochu jako na vyšší úrovni, proč tady jako postavit obrovskou centrálu nějaký banky, která vlastně může si to postavit, kde chce, klidně v Radotíně, tam na tom obrovském brownfieldu, co je pod kopcem, a tady nejsou byty, že? Tak to by potom z toho udělalo živou čtvrtěné, teda tu Brumovku, protože já nevím, jak víte, jak vypadá City, že? V Londýně zrovna, to je taky taková kancelářská čtvrť. Tam jsou sice hospody, ale v momentě, kdy ve 8 jako odkledějí ty ožralý sekretářky, tak je tam prostě úplně mrtvo, že jo? Tam jsou jenom kancelářské budovy, tu a tam nějaká otevřená hospoda, ale jako takový to srdce toho City je úplně mrtvý, to je jako tady tohle, když tady máte 60% kanceláří, tak já nevím, mně to připadá, že by tam asi bylo lepší, kdyby tam bylo bydlení než centrála nějaký spořitelný, že jo. Možná ještě jenom řeknu, vy k tomu řeknete, že jste autoři zemního plánu. My tady úplně bojujeme neskutečným způsobem podél této ulice, aby zde vůbec mohly vzniknout byty. A je tady minimální automobilová osobní doprava a je tam primárně tramvaj. Ty hlukové limity, které nám stanovuje regulace, zákony a podobně, jsou takové, že tady jsme na úplné hraně a jsme to my, kteří naopak tady by měly být možná kanceláře, aby to vyhovělo a my se tam snažíme udělat byty. To stejné je zde. Nicméně. Už to prošlo výpočty, procházelo to SEO a to vy řeknete možná ve větším detailu, že tady ta možnost postavení bytů prostě není. Ale to procházelo velkým vývojem a proto to stanovil ten územní plán, aby tady vznikly kanceláře. No, jedním zase z aspektů, který zvyšuje frekvenci dopravy ve městech, je specializace městských čtvrtí. To znamená, že vznikají centra, kde se pouze pracuje, centra, kde se jenom baví, centra, kde se jenom bydlí. A mezi nima je třeba každý den v nějakém pravidelném rytmu přepravit všechny ty lidi, kteří v tom městě žijou. Je to trend, který pokračuje do dneška. My jsme rádi, že v tomhletom směru je developer prozíravý v tom, že nám umožnil vlastně ty funkce kombinovat a vrstvit nad sebe. Dneska si všimněte, kolik developerských projektů má vlastně mix funkcí. To nikdo nechce, protože buď řeší prodeje bytů jako jednoho segmentu a nechce se zabývat s retailem ve spot, nechce řešit problémy, které s tím souvisí. Majetkoprávní poměry jsou složitý, vztahy v těch domech, kde se ty funkce kombinují, jsou složitý. Nikdo to nechce a proto vznikají monofunkční celky, což je jedno semínko problému. A v tomto případě jsme rádi, že jsme mohli vlastně ty věci nad sebe vrstvit, tak jak to v přirozeném městě je, a vlastně zkracovat ty docházky zase mezi jednotlivými funkcemi. A taky jsme využili v tomto případě ty stávající hygienické předpisy, které de facto činí blokové město dneska ilegálním. Protože vy nemůžete postavit bydlení tam, kde vám jezdí tramvaj.
Ta tramvaj by tam měla sloužit lidem, že jo, ale jakmile ji tam přivedete, tak tam ty lidi nemůžou bydlet, protože je to ruší, protože nesplní hygienické podmínky. Nemůžete udělat uzavřený profily ulic, protože nesplníte osvětlení oslunění. Vlastně ten hygienický funkcionalismus v té legislativě pořád přežívá, i když dneska už jako se nám ty funkcionalistické města nelíbí, že jo, už bychom chtěli nějaký jiný model. Takže v tomhletom případě nám pomohlo, že jsme vlastně vytvořili takovou tu skořápku toho obytného území z administrativních budov, které vytvářejí pracovní příležitosti. Ten vnitřek je pak vlastně ta obytná část, už odfiltrovaná vlastně od těch problémů té dopravy, toho hluku. A ty lidi vlastně se nemusí pohybovat v podstatě autem. Když si tady najde dobrý místo, může si tady pronajmout dobrý byt a má tam všechny servisy k dispozici. Jenom si mohu doplnit, to je ale opravdu pikantérie. Vemte si, že jsme se dostali do takové situace, že dopravní podnik naprosto seriózně řekl, že nám dá souhlas s naším projektem pouze za podmínky, že do všech bytů dáme služebnost. Ve starém obchodním občanském zákoníku to bylo věcné břemeno, že se nachází ve městě. Věcné břemeno, že po Stroupežnického povede autobus a ten dělá pš, pš, hluk. Že tady jede tramvaj a i když splníme veškeré technické podmínky pro to, aby tam nebyly vibrace, tak aby nikdy nebyla možnost, aby někdo žaloval, nebo to jenom zkoušel žalobami, globálními žalobami a podobně, dopravní podnik z toho, že vytváří vibrace, i když to vlastně odsouhlasíme. To stejné je tady na nádražní. Pod celým územím tady vede metro. Takže de facto dopravní podnik se svými právníky přišel, všechny tyto byty budete prodávat s věcným břemenem, že tam máte nějaké omezení. Představte si ale, že pojedete vy nebo vaše děti do banky vzít si hypotéku a bude tam nějaké omezení. V Turanu to prochází risk managementem a dostanete vyšší sazbu. To jsou naprosté absurdity, se kterými se setkáváme. Místo toho, abychom tady udělali to, co dělají naši konkurenti, já nebudu jmenovat, abychom tady udělali deskáče, které splňují veškeré normy, všechno bychom jednoduše splnili, tak trpělivě s každým vysvětlujeme, jak nám dají výjimku na tenhle rožek, na tenhle růžek. A de facto výstavba, která je prokázána, že je atraktivní, že byty na Vinohradech, v Holešovicích, v blokové zástavbě jsou velice populární, ale nevyhovují normám, ale i přesto je lidé chtějí, tak my jsme vystaveni tomu, že de facto můžeme čelit žalobám a budoucím požadavkům na slevy, že nesplňujeme normy. A to se týká i tady tohle uspořádání městské dopravy versus město. Děkuji, ještě Lukáš to chtěl doplnit. Jo, já bych jenom v krátkosti doplnil, že ten klíč k tomu, aby i když se Praha bude zvětšovat, aby tam ta doprava fungovala, je v tom, že ty všechny funkce města jsou smixované dohromady, že to nejsou nějaké velké monofunkční celky, jako je dneska třeba Jižní město, kde ráno celé Jižní město nasede na metro, musíme odvést do centra města a pak zase odpoledne se všichni vrací zpátky. Právě to, co vy jste říkal, proč nejsou v Radotině, já vím přesně ty konkurenční projekty, které byly pro Českou spořitelnu. Například nad T-Mobilem to byly Rostyly, kde by přesně vzniklo to, že lidé, kteří bydlí na Smíchově, kdekoliv, tak by museli přes Barandovský most, Jižní spojku, všechny ty věci, které slyšíte ráno v autě nebo slyšíte v rádiu, že jsou zacpané a všichni by tam museli jezdit hromadnou dopravou. De facto by jim to neumožňovalo, aby se tam mohli nakoupit, aby tam mohli zůstat na pivo, aby tam mohli dokonce využít rekreaci, aby mohli jít na louku, aby mohli navázat na prostě živoucí město, aby de facto v ideálním případě, aby měli svoje děti dokonce ve škole. To všechno jim tady ten projekt neumožňoval a i jejich mentální nastavení, respektive přístup k tomu projektu byl, ne, my chceme být tím, kdo celou tuto čtvrť v uvozovkách rozjede. My tady senka přivedeme lidi, ti lidé budou mít peníze pro to, aby uživili hospodské, pokud budou ti hospodští vydělávat, tak si tady koupí byt, pokud už to bude dávat nějaký smysl, tak to byl impuls i pro město, aby se v úzovkách probudilo, ale oni byli probuzení a hned spustili školu a de facto synergie všech tady těchto věcí začala taková, aby jednou zde, ale v krátkodobém horizontu, třeba 20 let, opravdu tohle mohlo vzniknout. Pokud by to rostlo organicky a nebyl by tady tento impuls, tak je otázka, jak by vlastně tato čtvrť vypadala. Tady by byl ukončen tento blok a místo výhledu do krásné ulice, tady výhled
podílet na tady tento příšerný brownfield. Děkuju. Tady bude ještě doplňující otázka. Navazujeme na tu debatu. Vám jsem jí slíbil, že se k vám vrátím a tím ale budeme končit, protože bylo to plánované na hodinu, už teda přetahujeme docela dost, ale díky vám teda za trpělivost, to, že to sledujete. Doufám, že to nikomu nevadí, že to trvá díl, než mělo. Prosím. Dobrý den, Tomáš Podrázký. Já mám dotaz. Jak je možný, když tady developer vlastně předvádí ukázkovou práci, jak to má vypadat, ta komunikace, prostě ten koncept je opravdu ne úplně unikátní, ale je výjimečně dobrý, tak jak je možný, že není schopný město udělat taky nějaký ústupek, protože vy děláte ústupky vlastně všude. Tak proč prostě město neřekne, já nevím, tady vám odpustíme tuto normu, tady vám odpustíme tuto normu a pojďme víc spolupracovat, takové jako handl v uvozovkách. Normy město a samospráva může měnit pouze legislativa. A naopak, kde já říkám jedinou věc, a ta se týká opravdu vás, protože budete voliči, a říkám to s opravdovým vědomím, že kupující těchto bytů si mohou dovolit jenom některé věci. Prostě ta, na závěr, i to, že stojím tady, a to, že tady všichni jsme, tak platí na závěr jenom kupující těchto bytů, ti, co si pronajímají tyto kanceláře, a potom i uživatelé těch maloobchodů, kteří zase leží z těch prostředků těch lidí. Ten projekt unese možná, abychom udělali park, abychom udělali veřejný prostor v rámci tohoto projektu. Ale máme to naprosto jasně spočítané, že neunese ty věci, aby se zrevitalizovala Radlická, aby se zrevitalizoval za ženskými domovy, aby zde vznikl prostor, který bude veřejný, který je teďka tady tohle nádraží. Dokonce nás někteří zastupitelé nutí, abychom přispěli, aby kupující těchto bytů platili tady tento park and ride pro lidi z Černošice a Radotína. Jo? Takže pokud by někde mohl vzniknout handl a věříme, že vznikne, tak to bude právě tady v tom. A co je naprosto ještě úplně absurdní a věříme, že tomuhle se předejde, je, že když tady vytváříme veřejné ulice, které mají sloužit veřejnosti, tak si je ta veřejnost převezme. Když jsme to poprvé prezentovali Praze 5, tak ti řekli, my nepřevezmeme ani jeden strom. My žádný strom nechceme. My prostě nebudeme hrabat listí, my na to nemáme ani korunu, my nebudeme stříhat ani jeden strom, my tady máme kastlíky, které tady udělala předchozí reprezentace, ani jeden strom. Co s tím uděláte, developře? My jsme řekli, no jediné, my prostě rozdělíme tu ulici v polovině a společenství vlastníků tohoto domu si musí vzít tuto část a tohle společenství vlastníků tu druhou polovinu. Ka ne, to se budete starat vy. Kam, no já mám svoji zahradu, to je horor, jenom já mám ostříhat svoje stromy, já tam nebudu chodit. A naši zedníci, kteří to budou dělat, taky ne. Takže pokud někde může vzniknout handl, a to není handl, to je to, co by mělo být přirozené, že se tady vytváří kus města, my se hlásíme k těm primárním náležitostem, které k těm domům patří, které prodáme, protože to je jediný důvod, proč můžeme existovat, těm lidem, kteří si to mohou dovolit. Bude to, věříme, kvalitní architektura, proto tady děláme věci, které budou únosné pro ty lidi, kteří si to mohou koupit. A město bude spolupracovat na tom, aby vznikly opravdu ty veřejné prostory, aby dál byly nějakým způsobem spravovány, aby vznikly i veřejné školy. Jenom odbočím teďka. Víte, kolik za námi bylo už investorů, kteří by chtěli dělat soukromou školu, a my tlačíme město, aby tady vznikla obecná škola. Já jsem chodil do obecné základky, všichni jsme chodili, myslím, že to je to správné pro město, aby chodil do veřejné školy, nikoli ne do nějaké speciální soukromé školy. A aby ten veřejný prostor vznikl, aby tady ta synergie a kooperace byla tak, aby potom tato část byla úplně identická s tou částí, která je zde a v budoucnu nikdo nebude vědět, jestli to stavěl ten nebo onen zedník. Konkrétním přínosem samosprávy nebo Prahy pro umožnění vzniku takového města je třeba vznik pražských stavebních předpisů, které se vypořádávají právě s těma problémama, které neumožňovaly podle předchozí legislativy vznik takovéhle struktury. A já to jenom doplním, že i město by hrozně rádo, kdyby se tyhle ty legislativní omezení změnily. Máme s tím problém nejenom tady na Smíchově, ale vlastně kdekoliv rekonstruujeme jakoukoliv tramvajovou trať, tak narážíme na ty hygienické limity, ale bohužel město nemá tu pravomoc, aby tyhle ty předpisy překročilo. Já jsem tady ještě dostal nápovědu do sluchátka, že teda Igor, ale ta situace už je dneska jiná a Praha 5 se rozhodla to přijmout ten závazek těch ulic, je to tak? To znamená, jde to tímhle směrem, nebo ne? No já si myslím, že to tak, jak se anglicky říká intent, že to je záměr, okay.
ale, okay. Ale smlouva, že bychom si řekli, to je naše, tu tam nikde nemáme. Jo? Takže když se bavíme o tom i s vámi v rámci participace, udělejme tam fontány a podobně, a říkám fajn, ale řekněme si, taková fontána stojí tolik a tolik set tisíc ročně, kdo se o to bude starat, a tam jsme nedospěli. Takže to je vlastně předmětem dalších jednání a budu rád, pokud tady vy se do tohohle zapojíte, protože jsou určité možnosti, které můžeme naplnit, určité ne. Jasně, děkuju. A vám jsme slíbil tu poslední otázku. Já vám, máte mikrofon bezvadný, děkuju. Děkuju. Mě by zajímalo napojení ty v největší ulice, to znamená toho bulváru Pěší na Anděl. Byly tam nějaké úvahy, taky možnosti určitých pasáží v souvislosti s tou novou zástavbou vlastně tam v Ostrovskýho, že jo? Podařilo se něco takového, anebo se počítá s tím, že pěší prostě půjdou po nádražní a potom půjdou jakoby diagonálně přes to náměstí? Mám na mysli napojení prostě Pěší Anděl, ta hlavní zóna vlastně Pěší. Já, jestli jsem správně porozuměl otázku, tak já se pokusím vysvětlit, a to je spíš na Jaroslava. To hlavní propojení je prodloužení Stroupežnického a ten pěší bulvár končí tady na náměstí, ten nenavazuje na systém dalších ulic. Takže to hlavní propojení na Anděl je ulici Stroupežnického a pak to, co říká profesor Labus, ten správný bulvár je vlastně nádražní. A ten, to, co my tady nazýváme podélná pěší zóna, podélný park, tak ta zatím končí ve veřejném prostoru, který je ve věci snad ne snů, ale reálných úvah. No, my jsme chtěli respektovat vlastně ten význam nádražní, respektive potom Štefáníková. Tak chtěli jsme vlastně nechat tu její historickou stopu a ten její význam jako toho hlavní tepny toho autentického Smíchova. A vlastně ten bulvár se přimyká spíš k tomu náměstí. Většina významných prostorů nebo městských prostorů Smíchova se nějakým způsobem přiklánějí k té Stroupežnického, respektive nádraží, jak se kolem ní klopí. Jo? Tak my jsme odklopili vlastně ten prostor toho náměstí na Knížecí a z něj jsme odvinuli tuhletu osu, která je pro nás jakoby tím mentálním pojítkem s Velkou Prahou, protože my jsme tady vlastně na tom křížení směru Radlic, té nové osy, tady vznikl takový kloub, takový náměstí a je to vlastně náměstí, ze kterého vy vidíte tím průhledem, ten je směrovaný tak, abyste viděl Hradčana v té ose. Jo, to, co vlastně v minulosti, když se rozrůstala Praha, tak spousta ulic vlastně byly namířený na dominanty, který ty nové části vizuálně a morálně propojovaly vlastně s tou starou Prahou, tak vlastně tady to je stejný. A vlastně tady na tom místě se výjimečně potkává jakoby průhled na ty Hradčana s průhledem na Vyšehrad. Stejně tak některé ty ulice jsou koncipované tak, aby třeba mířily na kopuly chrámu na Karlově a podobně, aby jsme byli součástí Prahy i tímhletím způsobem. Jasný, děkuji, jestli můžu úplně poslední. Děkuji, omlouvám se. Tady, poslední, hodně krátkou. Nový spojení tady není vidět, jestli je možné jenom ukázat jenom jednou vteřinou, kde tady je nový spojení. Jo, tak nový spojení vlastně už v tomhletom prostoru je v minus prvním podlaží a pak pokračuje tady ještě hloubeným tunelem a přechází do raženého tunelu a pokračuje tímto směrem. Děkuji. Taky díky. Já vám děkuju moc, že jste přišli, že jste kladli otázky, že jste s něčím nesouhlasili, že o tom přemýšlíte a samozřejmě moc děkuju všem, kteří tady dneska vystoupili a udělali si čas na to, aby tenhle ten návrh odprezentovali a poprosím vás o potlesk pro ně. Tak, děkuju. A poslední poznámka. I když na to nemám právo na poslední slovo, tak já si myslím, že musíme poděkovat primárně Adamovi Gebrienovi, protože tento celý prostor vznikl nejenom na IPRu, ale díky jeho aktivitám. Dřív jsem měl za nějakého blogéra, teďka je to opravdu mluvčí, který se dostal do každé ložnice a zpopularizování architektury, ale nejenom po té jakoby laické úrovni, ale po té odborné úrovni. Sám mě posílal, jdu v Paříži podívat na centrum, které tam vzniklo, tak jsem táhl manželku a byl to skoro skandál. To, co se podařilo primárně jemu a tomu týmu, který tady je, nechci jmenovat všechny, abych na nikoho nezapomněl, tak si myslím, že je fantastické proto, protože tady vytváříme nejenom tuto část, ale i naši konkurenti, to jsou kolegové, častokrát je na ně pliváno, ale řada z nich jsou velice chytří lidé, snaží se ty věci dělat dobře a pokud jsou ty věci vysvětleny a podobně, tak já sám i získávám důvěru těch lidí, kteří častokrát jsou poměrně agresivní při těch projednávání a podobně a pak zjistím, že to má nějaký smysl. Takže nejenom, že prosím, to, co tady vzniklo, tak je z iniciativy, vždycky je to o nějakém první myšlence a o tom leadershipu je to ze strany Adama a i to, že vlastně vede tady tyto debaty a já mu za to moc děkuju.
Děkuji moc, to jsme domluvený neměli a vás jenom prosím, jestli vám připadalo, že to má smysl takovýhle věci, tak to prosím říkejte komukoliv dalšímu, navštěvujte nás opakovaně, jste důvodem jako naší existence. Pokud vás to zajímat nebude, tak jsme tady zbyteční a moc dlouho to nevydržíme. Tak každopádně díky.